Zdarec lidi, já jsem Marko a vítám vás u další epizody ze hry God of War. V minulé epizodě jsme skončili přímo zde, kde jsme se dostali z toho chrámu, obnovili jsme světlo, trošku jsme tady oživili ten Alfheim od temnoty, jsme osvobodili a tamhle vzadu, jak vidíte, tak tam pochodujou světlí elfové místo temných elfů. Takže myslím, že jsme udělali dost velký pokrok v minulé epizodě a v dnešní epizodě bychom se měli dostat zpátky k loďce a postoupit někam dále, ale vůbec nevím kam. Takže jdeme na to. Pamatuju si, jak tady dole jsem postupoval taky. Tohle to je vlastně aktivace mostu, abych se dostal do toho chrámu. Pamatuju si to moc dobře. Bylo to v předchozí epizodě, si myslím. Do you see any other way? No. Then. Světlo Alfheimu, použij výtah. Jasně. Použití výtahu je jediná cesta. Jak se dostat dolů. Zpátky k loďce. A já si myslím, že nás tady někdo bude očekávat. Vůbec ještě nevím kdo, nebo co, nebo jak. Ale určitě to budou ještě temní elfové. Možná jsme s nima ještě neskoncovali. Oh shit. A sakra. No do prdele. Takže jako to mi chceš říct, že teď tady budeme postupovat úplnou tmou? Kurva. Tak jo. Myslím, že tady to by mělo být. A teď ještě poslední tahle sa svině. Nečekal jsem, že tady budou tyhle ty čarodějky. Kurva, ona je docela jakože mazaná v tomhletom. Ty vole, tak co, jí nemůžu trefit? A ty trf se do ní, kurva drát. Tak jo, a končíš, svině jedna zasraná. No tak čarodějky bych tady stoprocentně nečekal. Aha. Tady je něco dalšího. Ale tohle už asi jaksi nezískám, co? Zajímavý. Fakt super. Tuhle tu truhlu bohužel asi nezískám. Ale nevadí. Takže tudy má to asi nebude pokračovat někam dál, takže bych se musel asi dostat k tomu mostu. Jasně. Je to tady trošku. No. We find the crystal. Je to jsme našli? Nějaký to stříbro? Aha. Takže tady patří taky krystal. A krystal máme i zde. Yes. Takže tady jsme si zpřístupnili teda cestu a jde se dál. Ale kde najdu ten další krystal na obnovení tam toho dalšího? Nevím, co to bude tam. Aha. To moment. Teď si nejsem zcela jistý, co tady mám jako dělat. Jo, aha. Jo, moment. Tady. Super. Sakra. Já to musím trefit asi sem, co? Je mi to jasný, abych to trošku tak trošku jakože zničil. Aha! Do prdele! Draugrové. Ty nemám úplně v lásce. Tak. Jeden bude teď končit za chvíli.
Tady ti jsou ještě jakože slabí, takže s těma nemám zas tak úplně největší problém, ale vadí mi. Jo, protože jsou docela rychlí, hodně rychle na vás naběhnou. A moment. Kratos si vždycky poradí sám, hele. A tady bych chtěl rád pomoct. Tak co pak tady máme? Válečná kořist, super. Máme 4 válečné kořisti ze 6, takže potřebujeme ještě 2, abychom to mohli prodat u kováře a dostali ze to nějaký stříbro. Na další vylepšeníčka. Tak, seberu si tady asi ten krystal a půjdeme teda dál. Tady jsme to teda vyřešili, takže nevím, kam budu muset postoupit. Bude to asi tady ještě hodně velký. A kurva! Velký Draugr, Parchant. Tak ty budeš končit. Ty kráso, no tak tohle je něco. Tohle bylo něco. A nespadl z něho ani trošku života. Protože já bych si... A ne, jo. Něco z něj přece jenom padlo. Paráda. Nějaký to stříbro, takže to se nikdy nestratí. Tak. Zasadíme tady ten modrý krystálek. Teď jenom stačí do toho adres střelit. A máme další cestu. Paráda. Tak. Luxus. Předtím, jak jsem nevěděl, jak se běhá, tak mi to fakt zpomalovalo tu hru. A pak v každé epizodě jsem se posunul fakt jenom o kousíček. Teďkon to jde fakt skvěle a krásně. Teď nevím, jak se vydat tudy má. Tady do toho jakože tunelu, nebo... Protože tam vidím truhlu přece jenom. No a ještě bych jakože rád získal... Tady... Tuhle tu truhlu, ale potřebuju všechny pečetě. No a já je tady třeba nemám. Takže taky docela jakože... Unikátní puzzle. Kde vůbec třeba nevím, kde jsou všechny pečetě. Ale jsem si jistý, že by měly být někde tady. A nebo taky ne. Zkusíme tohleto kolo. Schválně, jestli to udělá něco special. Jo, jasně. Jo, aha. Tak. Jasně. Teď mě to zaveze takhle hezky nahoru. První truhlu máme zpřístupněnou, což je super. Jak jsem v minulý epizodě říkal, že se k tady těm truhlám možná nedostanu. A nebo možná jo, v dalších epizodách. Tak tohle to je vlastně ten den D, kdy jsem se k těm truhlám vážně dostal. Běžný předmět výstroj na zápěstí. Tak ukážeme si, co to nám vše vylepšuje, ale nic moc. Vůbec nic moc, takže... Ani náhodou nepřichází v úvahu, že bych si to nechal. Tak a zkusíme ještě jednou tuhletu plošinku teda posunout dolů. Tak. Takhle bychom to teda měli. A uvidíme tady, jestli bude ještě nějaká pečeť. Tady dole. Počkat, co je tamhle? Ne, to je ten krystal, to je ten krystal. Já si to nechci splést, jo. Tu pečeť s krystalem, takže... Tady je to stejně zajímavý.
Aha. Tak moment. Ono už je to tady... Ono už je to tady otevřený. Válečná kořist. Ještě potřebujeme jednu válečnou kořist a můžeme to prodat. Paráda, doufám, že ji najdu tady někde blíž. Někde blízko, doufám, že ji tady někde blízko najdu. Ale pečetě tady vůbec nevidím, což je docela smutné. Což je hodně smutné. A teď nevím, kudyma jsem vůbec přišel. Jo, jasně, takže moment. Potřebuji jít asi tudyma, že jo? Tady asi taky nebude nic zajímavého. Kurňa drát! Nemůžu najít blbý pečetě. Co to sakra je? Za hovadinu. Tak mě to jako nevadí, jo? Osobně... se tím ani moc netrápím, takže... já si myslím, že bychom mohli postoupit nahoru. A... asi tak. A jo, kurva drát, já budu muset na druhou stranu do prdele. Dobře. Jde vidět, že mi to trošku ani jakože už trošku jakože přestává myslet v této hře. Jelikož tady těch cest je to takový jakože otevřenější, jo, prostě. Což mi vůbec nevadí. Je tady víc možností té cesty. Kudy má jít a podobně, kudy má se vydat a je to tady vážně víc na prozkoumání, ale opravdu jakože prostě mě to začíná oblbovat. Nebo blbnout mě to začíná a je to takový větší oříšek. Jo, tahle ta truhla tu už máme taky. A tohle taky, jasně. A tady už jsme to taky prohledali vůbec? Ne. Tak tady například jsme to ještě neprohledali vůbec. Tady nic není v této komoře. Co tady v druhé té komoře? Jsem tady něco viděl zajímavého. Možná to bude ten poslední artefakt. Ne. Stříbro. Škoda. Tak. A sakra do prdele. Tak pojď, kraté. Další, počkej, počkej, ale tohle to je, ale... pičo. Tohle to je přímo boss? Tady ten už je o něco silnější. A kurva drát. Jo, to půjde. To půjde. Tak jo. Tak pojď. Tak jo, pojď. Pojď, pojď. Ah, tyve, tady ten elf, tyve. Já si ho pěkně vychutnám. Štít mi funguje docela dobře. Takže není problém ho... no sakra, no pojď, moment, moment. Tak tyhle ty střely jsme si nedomluvili, ne? Teď musím asi hodně uhejbat. Kurva. Tak jo. Kurva drát. Kde je? Kurva. Jo jo. Použijeme i Atrea, aby se, aby trošku jakože... kurva, on za sebou zanechává i tohle, jo. Ty vole, ale tak tohle ne. Teď zase nevidím vůbec nic. Tak jo, pojď vole. Spartianský hněv! Prdele. Kurva drát. Tak teď jsem ho docela zlískal, ty vole. Peparádně prostě. Ty vole. No tak teď to bylo na mále. Jako vážně.
Jasně. Tohle to byla nějaká léčka nebo past prostě na něj. Aha, tady to moc asi nebude fungovat, co? Tak pojď, za chvilku budeš končit, ty zmrde. Zbývají ti poslední, kurva, životy. Ale hlavně bych si rád chtěl sebrat tady tohleto. Ne! Opět, ty vole. Opět by to do mě takhle jakože... Tak jo, aha, jizle jeden. Kurva, taky mám ale málo života. Měl bych si hlídat tohleto, protože tenhle útok je docela děsnej. Jo, jak na zemi zanechá to svinstvo. A kurva. Do prdele. To snad ne. No tak to si ze mě děláš prdel. Já na něj ani neviděl. Jako vážně. Tak tenhle boss fight asi bude trošku složitější, ty vole. No ale doufám, že to zvládnu, protože tenhle temný elf nám stojí v cestě. Zatím. Vlastně se dostat pryč? Kurva drát! Ty parchante! Druhý pokus a tentokrát tě porazím, ty zmrde! Ani se netrefu, jo? Kurva! Buzerante, ty vole, furt bude ale uhejbat, parchant jeden. Aha, jizle jeden, ne, a už to zase tady dává, ty vole, už to zase tady rozdává ty střely. To je fakt buzík. Tak jo, až se sem ke mně přiblíží, tak mám plán. Půjdu do něj tou spartianskou zuřivostí. Jo. Tak jo, pojď. Buzerante. Tak jo, myslím, že jsem to dal na výbornou. Ty vole, no tak tenhle mi zasadil teďko na ránu, ty vole. Kurva. Ten mi zasadil ránu. Aha. Buzerante. Ne. Kurva, na tohle si musím dávat hodně velký pozor, protože to mi předtím zabilo toho Kratose. To mě předtím zabilo, takže na to si musím dávat hodně velký pozor. Parchante. Ne, kurva drát. Ty vole, ale tak co je, vole? Kurva! Do prdele! Kde je jaký život? Ty pičo. Já ho nenávidím tady toho skřeta, ty vole.
Ty vole, to snad není možný. Tak pojď. Jo, tak pojď. Ne! Kurva! Do prdele! Rychle pryč, do prdele! No tak teď, jestli mě porazí, tak je to v prdeli, kurva, protože... kurva, takový kousek! Já se omlouvám, že se do toho moc jakože nezakecávám, ale já se fakt musím soustředit na tenhle souboj. A tohle to bude třetí pokus. Do prdele. Tohle to je fakt neskutečně těžký souboj tady tohleto. Já si musím hlídat prostě záda. Takže do třetice všeho dobrýho a doufám, že to zmákneme. Tak pojď. Bum. Tak pojď. Yes. Myslím, že nám to jde teďkon líp než předtím. Ale nesmím to zakřiknout, kurva drát. Jo, tady toho to trefilo, paráda. Paráda, taky, zásah. Kurva, tohle bylo docela dost tuhej souboj teď. Teda, útok. Taky ho to zasáhlo pěkně. Kurva. Yes, další zásah. Tak pojď. Kurva. Tak na tohle si musím dávat hodně velký pozor, do prdele. Tak, životy máme na maximum. Kurva! Parchante! To snad není možný. Tak pojď! Oh shit. Jo, ty vole, tady je ten parchant. Kurva do prdele! Tvoj, já už mám takový nervy! Prdele! Že já ani nevím, kde je, kurva. Tak pojď. Teď už budeš končit, ty vole. Jo.
Pojď, pojď. Pojď. Zakončovačka, ty vole, zakončovačka na pána, tak dělej. Zmrdě, ty vole. Buzeron, ty vole, propíchej mu břicho, ty vole, hajzlovi. What did it say? That we made a grave mistake. Závažnou chybu. Hněv vlka, runové přivolání. Přivolá přízračného vlka, který zaútočí na nepřítele třemi skoky. Pěkný. Myslím, že tady tohleto bude opravdu luxus. Hněv vlka, wow. No tak tohleto je fakt petelice. Myslím, že tady to nám pomůže v dalších soubojích. Takže já si to 100% dám. A ještě jsem si to vylepšil teda. Nevadí. Ještě jsem si to vylepšil. Takže paráda. Svartali Ofur. Právě jsme zabili temného alfa, který nás celou dobu obtěžoval. Domníval jsem se, že mě to bude těšit, jenže než zemřel, tak říkal, že to světlí alfové jsou ti zlí. Může to být pravda? Co když jsme celou dobu bojovali proti těm dobrým? Světlí alfové se nezdají být zlí, ale pokud to bylo ve skutečnosti oni, kdo začal tuhle válku, pak je možné, že temní alfové se jenom bránili. Je to taková matoucí, už asi chápu, proč se do té války nechtěl otec nechat zatáhnout, ale já mu to přiznávat nebudu. That is enough. Tak jo, OK. Takže možná se Kratos do té války zapletl, nebo že jsme se do toho zapletli omylem a teďkom proti těm temným elfům bychom správně neměli bojovat. A pravděpodobně za to můžou ti světlí elfové, ale to už jsou jenom dohady a spekulace. Takže teďkon nás tímhle vítám sjedeme až nahoru. Do you want to tell me something? I said the only time you care to talk to me is when you need me to translate. If mom was here. If your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus. Vrať se do Týrova chrámu. Fine. Takže teda tenhle Alfheim se mi hodně líbí, jelikož opravdu je to tady krásně prosvětlený a vypadá to úplně jinak, než když jsme sem vešli předtím. Prostě luxus. Tohle se mi opravdu hodně líbí. Tohle se mi vážně hodně líbí. Takže měli bychom se teda vrátit do Týrova chrámu. A postoupit dále. Mind your tongue, boy. Until our journey is over, one of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own. I'm sorry. I didn't realize. No. Why would you? Do not know my ways. I know it has not been easy. Kratos prostě trošku. I felt only moments pass. If that is of some comfort to you. That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm? No, Kratos je pravda, že on má trošku jiný zvyk a how did you fix them? We threw them overboard. Oh. Well, good thing I didn't drink any seawater. Right? Yes, it is.
Takže vlastně Kratos je trošku, jak to říct, má trošku jiný zvyk a vlastně má ty city trošku, trošku jinak. Prostě je citově jinačí. No a teď jako bych jakože potřeboval tady zakotvit, ale nevím proč to nejde. Jo. Teď už to v pohodě jde. Paráda. Vrať se naspátek do Midgardu. Ale vůbec nevím kudy má. Jo, jasně, moment. Hlavně ten jeden... Takže, co můžeme tady vylepšit? Ztracené předměty. Aha. Jej. Leštěný erb stínu. Duelantová dávka zdraví. Wow. Takže moment. Výstroj na zápěstí. Co pak tady máme nového? Nic moc. A nemůžeme stále vylepšit... Prostě nic tady nemůžeme vylepšit, jo. Je to smutný, ale bohužel. Takže Sindri, nemám pro tebe žádnej kšeft. Je mi to líto. A já si myslím, že ti to vadit ani asi nebude. Takže, tady tudyma jsme vlastně postupovali tou loďkou, potom jsme se přesunuli tady sem. Tady jsme též zabili ty temný elfy. Tam k té truhle jsem se bohužel fakt nemohl dostat, jelikož... Tak jo. K té truhle jsem se tam nemohl dostat, protože fakt jsem nemohl najít ty zbylý pečetě, ale tak snad třeba v pozdější fázi hry se tam ještě možná vrátím. Kdo ví? Jelikož je to otevřená cesta a zpátky se tam ještě můžu vydat. Což je docela super v téhle hře. Že to tam není prostě zabarikádovaný, nebo prostě není tam žádná bariéra, jo, mezi tím. A můžu se tam kdykoliv znovu dostat, takže skvělý. Tak, a tady máme teda Týrový chrám. Jdeme do Midgardu, aha. Takže Midgard. Potom Lemostě nahoru, pěkně sem. No a ještě nám toho zbývá docela dost. Vlastně tady v tomhletom Týrově chrámu budeme postupovat odsuť do dalších lokací, jo. Tady, když máme vlastně tady v podstatě, jak máme tyhle ty krystaly, oranžovej, modrej, fialovej, červenej, tak to jsou vlastně asi nejspíš ty jednotlivý světy, mezi kterýma budeme cestovat v průběhu hry. Svět je k dispozici. Midgard je středem všech světů. Pro návrat do Midgardu stiskni tlačítko Trojúhelník. Paráda. Přesně tak. Tak tohle je luxus. Tohle je vážně luxus. Vraťte se k hoře. Jo, tady je most. Tady už se nám tady krásně hezky... Počkat, tohle to je cesta do Midgardu? Jo, 100% tohle to je cesta do Midgardu, jasně, super. Paráda. Bude nějaká cutscénka ještě předtím, než to tady ukončím? Not that.
Did you let that seedsaw put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent. Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Did he botch up on a girl? Quite the opposite. Hell, even a blind pig parts up a truffle now and again. To je takhle dobrý přirovnání. Consistency. And I got that coming out of all of my parts. Wow. Co pak toto? Znamení trpaslíku. Znamení trpaslíku. Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask. What is it, dwarf? There's this alchemist on Vari, been working out of the Velander mines. Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me, wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is. Not a something for nothing type, are you? Fine. If you find Dunvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines. O, duše z druhé ruky, trpaslíčí služba, vstup do Vlundrských dolů. Hezký. If you're smart, you'll find him. What realm you gents shaking off? Let me guess. All fine? How'd you guess? I'd know that smell anywhere. Used to spend my fair share of time there, but I ain't allowed anymore on account of the incident. What happened? Well, ain't too sure your daddy's gonna like me talking about it on account of all the swearing and stealing and fucking involved. Fool. Don't judge me. You're the one came in all reeking of elf. Stirs up a man's memories. Go on now. I got things that ain't gonna hammer themselves. Brock, what do you know about the serpent in the lake? I know he's too damn big. All right. Tak jo, konverzace s Brokem asi nejspíš teda končí v tomhletom případě. A já mě nezbývá než tuhletu epizodu tady ukončit v téhletý kovárně Brokova. V téhletý Brokově kovárně. A budeme teda v příští epizodě postupovat asi za tímhle vedlejšákem, vedlejším úkolem, co nám zadal Brok, abychom se dostali k tomu trpaslíkovi a potom bychom se mohli posunout zase dál v hlavním příběhu. Takže pokud se vám tato epizoda líbila, rozhodně dejte like, komentář dolů pod video, svůj názor, co bych měl zlepšit a podobně, jak se vám hra líbí a tak, možně. 100% pokud nemáš na mým kanále odběr, ty, který na to koukáš, pokud nemáš na mým kanále odběr, tak 100% odbírej, zmáčkni tlačítko na odebírat a vedle toho ještě zvoneček, aby ti neušlo žádný nový video a žádný nový obsah, co vydám. A rozhodně sdílej všude možně, kam se podíváš a kam vstoupíš, protože to mě nakopne a pokud budeš sdílet, tak se to dozví více lidí a bude mě více lidí odebírat. Takže pokud se ti líbilo video, tak rozhodně lajkuj, komentuj, odebírej, sdílej a u dalšího videa zase příště. Nazdar!